Číně se teď koncí kameny, jo? Pojďme se na to podívat. Zase se nějaká velmi podivná věc stala teď trošičku virální a koluje hlavně na Twitteru a TikToku a je to to, že v Číně na ulicích se připravujou kameny jako jídlo. Prostě pražený kameny, my se na to podíváme trošičku víc do detailů, kde to jako vzniklo, proč to teď tak jede a jaký je zatím smysl, ale jenom vám chci ukázat, že ty kameny vypadají nějak takhle. Jsou to takovýhle ty pebbles, se tomu říká v angličtině, prostě takovýhle malinký kamínky, které jsou aký lesklý, krásný všechno a když se připraví v té číně na ulici, tak vypadají třeba například nějak takhle. Jo, míchají se s, různýma, s různým kořením, omáčkama a tak dál. A jmenují se suodiu, se jim říká. Suodiu neboli suck and discard, což znamená prostě vocůcej a vyhoď, protože tyhle ty kameny jsou určený na to, ne abyste je rozkousali nebo ale jsou určený na to, že je prostě vycucáte z nich tu chuť, která na nich je, to koření a pak je prostě vyplivnete do talíře a dáte je vedle. Začalo to vlastně tím, že na Twitteru v červnu 2023 se od CNN objevilo video, který se stalo instantně virální a od té doby se to v té Číně objevuje ještě víc a objevuje se to ještě víc na TikToku a takhle, že si lidi připravují kameny s různým kořením, aby je mohli takhle zkoušet a tak dál. Tahle ta vlastně celá věc vznikla tím, že to není jako nějaká novodobá věc, ale tahle ta věc vznikla před stovky let, datuje se stovky let na spátek, že nějací rybáři v Hubei, což je jaká province Číny, tak vlastně cestovali po řece a často jim právě na té řece jako došly prostě zelenina a anebo nějaký zvířata, aby mohli co jíst, takže to vyřešili tak, že si prostě osmahli pár kamenů s kořením, aby mohli cucat a tím, že cucali z těch kamenů například třeba česnek a čili, tak dostali do sebe nějaký ty nutrients, nějaký ty látky z, z toho koření, takže jako by to bylo takový survival jídlo. Jo, že si prostě cel kámen. Ale teď to nějakým způsobem opět objevilo. Nejdřív to trošičku vyletělo v roce 2010, pak 2020 a až teď se to objevilo a je to extrémně virální, protože se to objevuje fakt jako na každém rohu. Díky tomu, že to je virální a víc lidí to chce zkoušet, tak v Číně teď existuje víc těch street food stánků, který právě nabízejí pražený kameny s různým kořením a tak dál. A není to jenom, že by to bylo omezený na jeden stánek, ale těch stánků se tam objevuje víc a víc, protože díky tomu, že to lidi vidí na TikToku, tak to chtějí v té Číně vyzkoušet a víc a víc těch stánků uh, ty lidi tam vytvářejí, aby prostě mohli nabídnout všem to, co oni chtějí vyzkoušet. Asi jenom to video dropla úplně out of nowhere 24. června na Twitteru, kde napsali jenom k tomu popis uh, světově nejtvrdší jídlo a pak napsali, že to, je, že to jsou pražený kameny z Číny, že jsou ten největší street food teď ta věc, která, která lidi zajímá a to video mělo za dva dny přes 11 000 lajků. A bylo tam hrozně kvoutů, retweetů a tak dál. A nějaký ty retweety jsou skvělý, protože tady byl třeba retweet, kde bylo nějaký video, že Čína je tři tisíce let napřed před západem a k tomu jenom napsal, že je před osmi minutami viděl, jak žerou kameny. Takže úplně nevím, jestli to k tomu sedí, ale tohle je takovej, taková věc, která je na internetu koluje. Já jsem potom ani nechtěl točit video, já jsem to zaregistroval toho 24. jak to sdíleli. Ale říkal jsem si, kámo, to je úplný bizar, ale dneska jsem zahlídnul, že Uh, Som Ordinary Gamer o tom udělal video, tak říkám, tak kámo, až takovýhle bizar to je, že o tom dělá video, tak to udělám taky. Takže pro vás tady taky mám takovýhle jako podivný video o tom, že vás informuju, že v Číně jsou prostě občas fakt jako podivný věci, které se jí a teď jedny z nich jsou kameny, které cucáte. Vy jste zajímalo, jestli ty kameny, které jako odsucáš a vyhodíš pak z toho talíře pryč, jestli se používají znova. Jestli se nějakým způsobem jako vyčistí a používají se znova, protože bych předpokládal, že asi jo nebo si je můžeš vzít sebou, nebo těch kamenů má prostě tolik, že můžeš furt je používat. Nevím, jak přesně tohle funguje, k tomu jsem se úplně jako nedohledal žádný informace o tom, ale zkoušeli jste to někdy? Uděláte si to doma, k obědu, třeba k, nebo k véče. Pustíte si třeba moje video na herním kanále, který jsem nám dneska nahrál, Elix bez VR, a dáte si k tomu pražený kameny s česnekem, čili a nějakou omáčkou, třeba barbecue, kámo asi, asi předpokládám, že to z toho bude docela dobře, že to bude jako v pohodě, ale jako nenajíš se, že jo? A hlavně ten kámen musí být brutálně vařící. že si se nepletu, tak ty kameny, prostě to vedro musí, nebo to teplo musí držet hrozně dlouho. Nebo jako nevím, mě to tak jenom takhle na mě působí, že se z toho člověk ani vlastně nemůže najíst, najíst že to je fakt jenom takový, takový prostě, že chceš, s tím trendem, chceš to zkusit jenom, jo? že ani jako nepočítáš s tím, že se najíš, ale chceš to zkusit. Předpokládám, že určitě se našel někdo, kdo ty kameny zkoušel kousat a maximálně si vylámal zuby, ale na to to určený není. Je to jenom na to, že je prostě dáš do pusu, děláš a dáš je ven. A to je všechno. To je vlastně celý. A jako ono to vypadá hezky, když si pustíte to oficiální video o to CNN, tak to vypadá prostě hrozně jako přitaž, že to vypadá hrozně hezky, že bych si to hrozně dal. Ale pak ti dojde, že to jsou kameny. <laughs> že to jako není úplně nic jako dobrýho, ale jsou to prostě šutry, který se akorát podávají s kořením, ale vypadají hezky, jo. Jak je to nasvícený, jak se lesknou, jak jsou ještě v tom tom, tak to vypadá hrozně hezky, ale je to absolutní bizár prostě. No uvidíme, jestli se něco podobného zase objeví. Hlavně uh, v té minulosti, ještě jak to mixovali s tím česnekem a takhle, tak to bylo díky tomu, že na těch kamenech ještě byla cítit trošičku rybina, takže měli pocit, že asi něco jí. A jako chápu, že tohle asi může trošku pomoc i jak s psychikou, tak možná i právě do sebe dostaneš nějaký ty látky, které tvoje tělo potřebuje, takže můžeš přežít nějakým způsobem o trošku díl. Takže to bylo fakt jídlo, které bylo určené na to, když nemáš jídlo. Když to prostě bylo, když potře potřebuješ něco, aspoň do té pusy. Jo? Ten, tenhle, ten, tohleto jídlo pak zmizelo uh, v té době nějak, když přišly auta, jak, jak, jak se do té provincie dostali auta, tak nějak tohle jídlo jako úplně vymřelo a nikdo už ho tam potom nedělal, ale teďkon zase v roce 2023 se vytáhlo, je z toho virálek a každý to chce vyzkoušet. A mě zajímá, jestli někdo z vás ty kameny měl, jestli jste si to fakt někdo zkoušel třeba podle TikToku udělat, protože věřím tomu, že někdo v České republice si to zkusil udělat, anebo uh, je v Číně a vyzkoušel to třeba. Mě zajímá jaký vy na to máte názor, jestli jste to zkoušeli, protože si to absolutně jako nedokážu představit, ale dejte mi vědět vy, jako fakt mě tohle zajímá, tohle je za mě všechno, takový kratší, ale možná zajímavější video. Děkuji a my se uvidíme příště. Samozřejmě ještě nezapomeňte čeknout G2, když si koupíš velmi dobrý věci za velmi peníze. Zatím ahoj. Uh, Čahoj, já vás vítám u dalšího exkluzivního videa na Hero Hero a máme tady další proskoumávačku Dark webu. Další webovka, aby jsme tady mě, měli zase něco kontroverzního, tak je Suicidal a tohle, co jsem pochopil, je prostě jenom web o tom, že sbírá Alba. Úplně si nemyslím, že by vám něco takového přišlo domů za tyhle peníze. Další webovku tady máme taky Whistleblower Rusku. Jo, tohle je určený proto, aby ruští občané, který bydlí mimo Rusko, mohli nějakým způsobem anonymně poslat zprávu zpátky do Ruska, že se na ně chystá nějaká jako nekalá věc na ten stát. Tak a teď už se dostaneme do českých končin. Našel jsem totiž webovku, která se jmenuje Breaking Bad a je určená na čistě prodávání Parneo, máme tady spoustu různých uživatelů, který tady v té skupině jsou připojení a předpokládám, že jsou nějakým způsobem i aktivní tady v té skupině. Ale Sinoala kartel je reálný kartel, který opravdu existuje a dělá tyhle ty věci.